Petře, slyšeli jsme, že máš velmi zajímavý fieldek. No, zajímavý určitě je. Otevřel jsem si v podstatě do všech barev nějaký kvalitní karty. Ve vodě tomu tady dva Planeswalkery, kteří teda nutně díky nim musím hrát tři barvu, ale to si myslím, že na Sealdecku není zase takový problém. Svým způsobem je to trochu smůla, protože jsem jakoby tam musel naspat spoustu karet kvůli tady tomuhle. Kvůli čemu ještě, ukaž nám to jednou. Na Tezereta. Jakože nemám tam moc dobrý artefakty, tady ta karta je samozřejmě excelentní, když prostě máš spoustu levných artefaktů a navíc ještě třeba nějaký manový mirky, takže to jsi schopen dát ve třetím kole a prostě už rovnou jet nějakou spellbombou nebo podobně. Tady takový artefakty bohužel nemám. Já jsem tam na úkor něho jakoby se snažil procpat tady třeba 1-1 flying, lifelink, což když jsem to pak konzultoval třeba s Martinem a s ostatníma, tak by tam neměl být, že ta karta jakoby sama o sobě nedělá moc nic moc a s tím rarem je pak dobrý v podstatě cokoliv, takže by tady tohle třeba tam být nemělo. A jinak samozřejmě jsem se snažil nějakou křivku maximálně to stabilizovat, abych se dostal k těm drahým rarům. Kromě těch dvou Planeswalkerů mám tady pak ještě dvě 7-manový rara, který v podstatě dokážou sami od sebe vyhrát hru. Tady tenhle to je vlastně Abyss na soupeře, který ještě navíc vytahuje vlastně bytosti, tuším. A tohleto 7-7 přijde, skopíruje kteroukoliv bytost na stole, kromě toho, že teda zůstávají ta síla a obrana, jo, což tady třeba je to obzvlášť dobrý třeba se skin renderem, s jakýmakoliv tady těmahle, co dávají ty tři trojky, to v podstatě přijde jako tohle, ještě to dá ten token jakoby navíc a navíc je to ještě 7-7, v mým decku není problém, aby to bylo infect, není problém, aby to bylo flying, takže tady tohle v podstatě je taky karta, která sama o sobě tu hru dokáže zvrátit. Balíček je velmi hezký, nicméně mimo trojbarevného základu mě velmi zaujalo i tvůj sideboard. No, tady pak mám červený side, který, samozřejmě ty karty jsou velmi kvalitní, jsou tam v podstatě tři blesky, tady v podstatě takový Arc Trail na nožičkách a Into the Core, na což už jsem vyhrál samozřejmě mnoho her, to, že za 4 many můžete instantně soupeři exilenout dva artefakty, bývá většinou dostačující na to, abyste tu hru otočili. Proč jsem se rozhodl to hrát až v sideboardu je proto, protože jsem se bál, že v případě, že dám dovnitř tady tu spoustu zabíjení, tak budu muset vyndat nějaký příšery a skončím s balíčkem, který prostě se sice umí zbavit všeho, co na mě oponent vytáhne, ale pak mě může dojít dech a nějaká příšera mu tam zbyde a nebudu mít se čím bránit a prostě prohraju, že nebudu mít žádný vlastní příšery. Takže tady tohle je spíš jako sideboard plán, že v okamžiku, kdy ukáže oponent nějaký nebezpečný artefakty, nebo naopak, že třeba těch artefaktů bude mít hodně, abych jako maximálně využil potenciál toho Into the Core, tak jsem rozhodnutý vydělávat tu modrou, včetně tady Planeswalkera, protože i přesto, že je to tak naprosto skvělá karta, tak v mým balíčku není až tak úplně excelentní. Osobně bych označil za nejlepší kartu toho deku v té chvíli jako Elspethu, a následuje to tady tím černým 7-manovým rarem, na který když oponent nenajde odpověď, tak ho to prostě zabije. Já tě jenom přeruším, teďka první část a za chvilku bude následovat druhá část.